Jdem, čepneme, dáme bod. Čepneme na koni. Hele, scháníme stopera Viníkově. Dobrá, no. Můžeš. Přidám se, Jose, hezky. Pardon. Co tam? Pardon. Dobré. Out. Jsem tlustej, vole. A nemůžu. Bude mi špatně. Ale já se ani asi čekám. Ale budeme mi špatně.
jak to cítíš? Jako já jsem rád, že to, tak, že to nemuselo být až tím. To je bez hodně zima. Tak si vás, když jsi takhle daleko, tak mi zaplatila, že tady. Hrávka, tyhle jsem ti patřil. Nás! Je tam. Promiň, Mateš. Máš trošku další nohy, ty jo. Vašku, napiš tam, pro hosty 10-4. Tak si vymýšlím píčoviny, vole. Já vím, ale tyhle. On jsem měl dát kratka své odbáhání. To má je bouknout, vole. To je to má. Tyhle, jde. Jde. Je. To chyčka, ale já jsem nevyšel. Jeden, pojď. Už jsem to teď. Tyhle, chtěl jsem říct, ale abych ho nenapravil. Už jsem jak myslel, vole. Ty. Ale pokud vyhraješ, tak to není problém. Aha. To bude horší. Je. Ale ty vole. Kde jsem šel? Já jsem ti Thank you.
ty vole, to je kretén. Nechcete jít pět někdo? Vašku. Ne. Když už ty vole. Nižší, ale zase se nadejkne trošku, ne? Dobře.
Pancovi.